Je čus. Pondělí 8 ráno, jdem pár hodin před zkouškou. Krásný počasí, dobrá nálada. A mi to pomůže při té zkoušce. Moc to nevidím teda, jako že by to dopadlo, ale musím mít štěstí. Jako vždycky. Tak jo, jdem na to. 9.20 nějakých. Dobrá nálada mě opustila. To se nedá nic dělat. Snad to dopadne nějak dobře. Smáte to jiku, no. Tak zkoušku máme úspěšně za sebou, s kámošem jsme to dali, jako páni. Jsem rád, spadlo to ze mě a teď je za měsíc další zkouška.